Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co za 4 roky v prdeli? Za co, pane Bože, za co omluvni, že jsem tak smělý? Pány, panuje věčná neschoda, jeden se z vrchu, tož druhý musí ze spoda, aby ochránil voliče občana před kapitalistickýma zrůdama. Tak jedni kradou pro lidi a druzí od lidí, případné aferky se podstupují.